odpuštění nebo opuštění, což může být v jistém smyslu i totéž, tak to chápeme, znamená vzdát se domnělého závazku jakýchsi teoreticky domnělých chyb vykonaných v nějakých minulostech, které sebou jako zátěž neseme. A pokliže je pustíme, v aramejské verzi Otčenáše ta věta odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme viníkům. V aramejském znění ta věta zní zhruba tak: uvolni lana chyb, jimiž se navzájem svazujeme. Jo? To, co znamená to odpuštění třeba v této podobě, znamená, že když my dva budeme spojeni lanem a já cuknu, tak cuknu váma. Vy cuknete mnou. Ve chvíli, kdy já odpustím toto lano, nebo ho opustím, nebo ho prostě pustím s rukou, můžete lomcovat lanem, jak chcete. Mně se to netýká, protože já jsem odpustil. Odpuštění je tento akt. To znamená, kdy já přestávám dovolovat buď sobě samému z minulosti, nějaké své hypotéze minulostní, nebo ostatním lidem, já přestávám jim dovolovat, aby se mnou lomcovali. Aby mě uváděli do pohnutek, do emocí, aby se mnou hýbali, aby se mnou pohybovali. My máme výchovu založenou na pravém opaku. Pořád s váma někdo hýbe, má to právo. Jo? Jako vám něco říkat, musíte poslouchat takzvaně. A neustále někdo vám hýbe. Někdo vás jako ovládá, někdo vás má právo formovat. Odpuštění znamená to, že vy jste sám tvůrcem v sobě samém. Odpouštíte tohleto všechno, protože to s váma nemá co lomcovat. To vás nemá co ovládat. Jo? A pak je úžasný způsob odpuštění, o kterém mluví Oliver Clerk ve své knížce Dar odpuštění, kdy on odpouští úplně jinak, než jsme zvyklí. On říká, že si pozve do toho mentálního prostoru toho někoho, kdo ho nějak jako irituje, a používá tu formuli: odpusť mi prosím, že jsem zneužíval tvé energie k tomu, abych zavřel své srdce. Jo. A to je třeba metoda odpuštění, který rozumím. To znamená uvědomit si, že my často zavřeme srdce, protože argumentujeme někým, někdo je zlej, někdo je blbej, ten tady krade, to jsou hajzlové a tyhle ty tady manipulujou a my máme právo se na ně zlobit, jako protože oni nám to tady... A v tu chvíli si nevšimneme, že zavíráme to srdce. Že? A jakmile zavřeme srdce, tak, ne, tak neproudí ta ohromná energie lásky. A jakmile neproudí ta energie lásky, protože srdce je zavřený, tak potom se handrkujeme o energie mezi sebou. Pak je to únavný, nekonečná jako handrkovačka, taková mezilidská, což můžete vidět na těch sociálních sítích někdy a tak. Že jo? Takový to citový vydírání a ty útoky a to všechno. Toto všechno by vás vůbec nezajímalo, kdybyste otevřel srdce a energie proudila. A v momentě, kdy energie proudí, tak vy nemáte potřebu se s někým žduchat, handrkovat. To znamená, vy propouštíte, jo? Pak můžete říkat propouštět taky. Protože srdce propouští neustále. To je jeho úkol. Srdce nemůže nic zadržet. Nic nemůže jako zastavit. Musí jenom přijmout, pustit, přijmout, odpustit, přijmout, odpustit. A to je práce toho srdce. Přijmout, odpustit. A to jsme my. Přijmeme, odpustíme. Nedovolíme té minulosti, aby jako na nás seděla, aby nás otravovala, aby pořád nás nějakým způsobem, aby na nás jako lpěla. Je to úplně stejně, jako že si sednete na záchod, vytlačíte to, co nepotřebujete, odpustíte tu moč, je to odpuštěno, protože už to není potřeba. Pryč, šum, odezdáváme do prostoru, prostor si to bere, dělá z toho různý kompost, jako pohnojí a jede se dál. A to je to, co je třeba. Jiný učitel se říká, že to je, jako byste rozhodil kompost zkušenosti na pole bodhy. Jo? On říká, že jakákoliv zkušenost je výborným kompostem pro pole bodhy. A tam vykvete květ bodhy. Díky kompostu zkušenosti, která může být jakoby děsivá nebo z určitého úhlu hraniční, ale on tam říká, přímo ten učitel, je dobré nějaký kompost tam mít zase. Když už to je takový ten dokonalý člověk bez chyby, tak chybí kompost pro ten květ bodhy. Jsme prostě bytosti, který tohleto všechno tady v tom prostoru, kam jsme se stoupili, kde jsme, tak máme možnost užívat, používat a
ale zase není dobrý, jak on říká, když hromadíme jenom ten kompost, ten hnůj, no tak žijeme pod tím hnojem, že jo? Tak je potřeba jednou za čas zase rozhodit na to pole bódy a květ bódy se raduje a vyživen kompostem krásně vzkvétá. A takhle si můžeme uvědomit, že jakákoliv zkušenost, kterou máme, stejně povede k tomu zmoudření. Je to jedno.